Situace s názvem Survival, ten, kdo přežil. Děvčata, pojďte. Máme i muže. Prosím vás, běžte víc dopředu, jelikož tam je vír, se točí. Přece recept na špatarisko, ano. Takže tančete víc dopředu. Záběr, kdo přežil. To bude teprve pro TV show. Refresh the page to listen to the sound. Moravy a teď 6.